Pane Šilhavý, vyhráli jste v Dělíčku, kde se Slavii dlouhodobě nedaří. Je ta dnešní výhra o to cennější? Tak asi jednak o to cennější, že je to vlastně boj o titul. Dneska jsme potřebovali vyhrát za každou cenu, podařilo se nám to a za to patří všem klukům dík, protože myslím si, že jsme vyhráli zaslouženě. Možná nějaké nepřesnosti, první poločase zbytečně jen dlouhýma balonama jsme tam šli, že jsme to mohli víc obehrát. Nicméně si myslím, že jsme byli lepším týmem a i na šance jsme si zasloužili vyhrát. Co podle vás dnes rozhodlo? No tak určitě naše produktivita, že dokážeme dát, střelit gól, ale dneska to bylo takový dílem celého týmu, jo, zase cítili jsme, když jsme se dozvěděli ten výsledek z Jablonce, tak cítili jsme zase šanci a zase jsme se semkli a celý tým sem šel s tím, že jdeme vyhrát, takže ani ta prostě ta penalta, která přišla hned po tom prvním gólu, nás nezlomila a hráli jsme, myslím si, že to bylo zasloužené. Právě, jaká vzpruha byla pro Slávy ta bodová ztráta Plzně? No, myslím si, že to bylo hodně, hodně velká motivace pro nás, pro všechny, protože zase jsme měli šanci se před ně dostat a ten boj pokračuje, takže já jsem tomu rád. Teďko jste v čele tabulky o dva body před Plzní. Co udělat pro to, aby tam za Slávia zůstala i po 30. kole? No, tak když vyhrajeme všechny zápasy, tak tam budeme. Takže asi tohle. Ještě si tam na zdravotní stav střídajících Mingazova s Gadeuem museli nuceně odejít ze hřiště. Jak to s nimi vypadá? Může to být třeba dlouhodobějšího rázu? No tak já věřím, že ne, když tam oba dva vypadali dost špatně, ale já věřím, že to bude dobrý, protože oba dva určitě budeme potřebovat.